Tak já vás vítám na, na tiskové konferenci po extraligovém utkání mezi Zubřím a Lovosicemi. Nyní si dáme prostor trenéru hostí, aby zhodnotil dnešní utkání. Tak v první řadě gratuluju Zubří k vítězství. Myslím si, že byli ve všech fázích utkání lepší, ve obraně, v přechodu i v postupném útoku. A to bylo prvních 15 minut rozhodlo o osudu celého utkání. Tam jsme se nechytli, dostávali jsme jednoduché branky a hlavně jsme se neprosazovali v postupném útoku. A tím vlastně vznikl už až, myslím, že 9 brankový náskok, který jsme ještě na konci prvního poločasu mohli jít na 14-10, ale bohužel jsme z pasivity dostali takovou individuální chybou branku a ještě jsme nezakončili přesilovku. Takže tam ještě byla taková šance, kdybychom šli do poločasu 14-10, ale na začátku druhého poločasu opět neproměněná přesilovka, šli jsme minus 8 a pak už se to otáčelo, no, přibližovalo hůř, ale Zubří zasloužení vyhrálo. Děkujeme, dáme prostor tady domácích. Tak já, mně se to hodnotitější samozřejmě, to je ten, až na ten výpadek zaviněný individuálními chybami v konci druhého poločasu, to v podstatě není co hodnotit, my jsme dominovali na hřišti a bych řekl, že to byl velmi ukazněný výkon, to z naší strany to rozhodlo, ale nejspíš. Pan Fojtík, nějaké dotazy? No, asi pro mě výzvu. Hostujícího trenéra, až se přestane Petr Fojtík Mladé fronty, tak by se ptal pan hostujícího trenéra. Ten rozdíl 16 branek, to vás asi docela mrzí, ne, když to bylo první místo, nebo jak to vnímáte? Já to spíš vnímám ještě jako z pozice hráče, takovýhle utkání jsem zažil hodně jako hráč. A prostě takovýhle utkání jsou, i zrovna tady v Zubří jsme měli úplně stejný, jsme byli první v tabulce. A taky jsme tady dostali asi o 16 branek, takže ty utkání prostě se stávají. Samozřejmě dobrý to není, ale v konečném efektu se hraje o 2 body a my jsme ztratili stejně, jako když jsme prohráli o gol. Samozřejmě asi diváci čekali vyrovnanější výkon, ale Zubří prostě nás přehrálo a skončilo to takovým rozdílem. A kdyby se tam možná obodlo trenéru, teď Zubří odskočilo na 3 body, považujete to nějak jako za rozhodující trhák pro ně? No tak my se hlavně musíme soustředit na další 4-bodový zápas, protože máme teď vlastně po Dukle, Zubří, máme Plzeň, takže vlastně veškerý ty tři týmy, které se motají okolo těch medailových pozic, teď teda v té základní části, máme teď za sebou, takže my musíme teď urvat 2 body doma z Plzní a pak čekat na nějaké zaváhání a kdyby to nebyl první flag, tak samozřejmě hraje se o druhé třetí flag a my to máme, jedeme do hranic, taky těžký zápas, poslední zápas s Novým Veselí, který taky ještě se můžou dostat do playoff, takže nás čekají už teď jenom samý těžký zápasy do konce sezóny a no, do konce základní části a s tím prostě musíme makat bod od bodu. No. A ty, Andrej, jestli to nějak považuješ jako ten 3-bodový náskok už? Tak z prohota samozřejmě je to, nebudem, že nás to těší, je to v televizi, je to při domácím divákami, kterému jsme zůstali dlužní, tu nešťastnou sérii z prosince, tak jsme chystali chlapi na to, že musíme to odčinit, tak jsem rád, že se to povedlo. Ale velmi vědnám tomu nějak, nepřidávám, to je boje čtverku, již tam pokračuje. A ještě byste ptal teda, Andrej, tebe, jestli myslíš, že to byl nejlepší výkon sezóně od vás? Nebo takové, co se týká nasazení? Nebo... Já doufám, že ještě nebyl lepší, ještě bude lepší. Dobře, děkuji. Tak díky. Tak. Tak ještě jednou.